videu vám budu říkat 10 věcí, ve kterých bych nemohla žít. A budu je teď vymýšlet z hlavy, takže to bude takový těžší. První věc je, nebo někdo, je to věc a je to asi můj mobil. No. Může to být jakýkoliv mobil, ale prostě mobil. Potom asi rodina, ale to je jasný. Rodina, potom kamarádi, protože kdybych byla prostě sama na všechno, prostě nemohla bych se někomu svěřit s někým jít ven, tak prostě ty kamarády musím. Kamarády jako kamarádi, to vezmeme za jedno. Dál bych asi nemohla žít bez počítače, tam si musím vyhledat něco do školy, něco prostě chodit a tak no, prostě na to něco. Potom asi bez školy. Bez té bych asi teda žít mohla, ale bylo by to naprostá katastrofa, protože nejenom, že bych byla úplně hloupá, ale úplně prostě by to bylo blbý a i když je škola nejhorší věc, která se mi zatím stala v té škole, to je taky nejhorší věc, protože i když jako bez ní bych byla hloupá, prostě neměla bych žádnou dobrou práci, tam jsou lidi na mě čumě, ještě to nestupuje. Pryč, no? Tak prostě, i když je to doposud ta nejhorší věc, tak bych bez ní nemohla žít, protože bych jak neměla práci, tak jídlo, tak nic. To byla 4 nebo 5? Takže za 6. Asi bych ještě nemohla žít bez toho, aby jsme někdy... Ta věc, po který bych se nevyšla, jsou peníze. Prostě bez peněz to nejde, to nedá nikdo. Další věc je teda asi ta televize, protože tam se dozvíš všechno. A zabaví tě to, když jsi nemocná, když všechno. Takže tak. Dále jsou asi sporty, nebo to, co se dělá venku různě. Bez toho bych to taky nedala, protože prostě já potřebuju mít nějaký pohyb v sobě. Dál asi dovolené. Bez těch bych to asi jednoznačně přežila, ale dám to sem, protože já prostě bych to nevydržela na jednom místě celý život. To prostě nejde. Takže i moře musí být. Zaostřit moře. Dobrý. Vítejte u mého dalšího videa, toto video bude o tom, nebo znova. Takže počkej. Šestá věc, ve které bych to nepřežila, jsou peníze. Určitě zajisté peníze. Protože půjdu do obchodu. Znova. Takže, další věc, ve který... Já se nám to znova. Mobil jsem do prdele, měla v ruce, tak nevím, co bych jinýho měla říct. Doufám, že se vám video líbilo, když tak dejte like, v případě odběr a do komentů mi můžete napsat, jaký bych ještě mohla dělat videa, protože já fakt nevím. Tak ahoj!